to bylo hustý. A mám sem naboural. Tady. Hotel. Tak jo. Tak zařadíme páku, aby to zastavilo. Ty jo, těsně jsem mám naboural. Tak se kouknem ještě. Tak jo, dobré. Mám věci. Můžeme jít. Co tohle je? To jsem se koukal. Jídelna, jo. Dobrý den. Dobrý den, já se sem večer potom půjdu najíst. Ano, děkuji, nashledanou. Nashledanou. Moje prašuky, moje prašuky, moje prašuky, moje prašuky, Pane? Dobrý den. Račte vstoupit. No, já bych si chtěl tady pronajmout nějaký jeden byt. No, prostě byt na týden. No. No ovšem, můžete. A jaký byste radši? No já nevím, můžu se tady kouknout aspoň po nějakým pokoji jenom. Ano, můžete se sem kouknout. Jenom 2 pokoje jsou pro manželské pokoje nebo pro kamarády. A potom tam jsou ještě 2 pokoje normální, pro 2 osoby, jako kamarády nebo takhle. Děkuji, já se kouknu. Ano. Tak se porozhlídněte. Já si ještě budu počítat svý penízky. No. Tak běžte. Nějaký debil. Pokoj 9. No, tam se kouknu až potom. Pokoj 12. Lampičky. A koupelna. No nic moc. No, lampičky aspoň nějak fungujou. Pokoj 3. Proč je to otevřené? Proč to nejde zavřít? Jaký přivřený? Nevím. No. Kouk. What the fuck? Co to? Ty vole, fuj! Ne, rychle! Pryč. Co vám je, pane? Co vám je? Máte nějaký vidiny nebo co? Pane, jste v pohodě? Ne, v jednom pokoji, tam by byla lepka. Opravdu, a nespletl jste si to, nebo vám tak máte nějaký vidiny? Ne, nespletl, pojďte se se mnou kouknout. No, tak já jdu. Tak jdem? Ano, tak jo. Pane, já bych tam fakt nechodil radši. Ale pojďte, pane. No, jaký pokoj to byl? Jaký pokoj to byl, pane? Nebyl to náhodou tenhle? Počkejte, pane. Ano, tenhle, pokoj 3. Ano. Tak já se tam půjdu podívat, pane. Já bych tam, pane, nechodil. Ale keci.
Vždyť tady nic není, pane. Ale je, tady byla... Cože? Já vám říkal, že tady nic není. Určitě jste měl viděny. Asi jo. Ale to určitě to někdo uklidil. Určitě to někdo na mě nastražil. Já to vím. No. Nevím, co na to říct. No, pojďte se kouknout. Tady fakt nic není. Tady byla ale i zapnutá ta lampička. Tady prostě byla tak zapnutá. A byla tady ta lepka s tou krví a tolik krve a já se z toho asi zblázním a mám asi vidiny. No, pane, běžte si najít nějaký nový pokoj, protože jestli máte nějaký viděny, úplně nějaký viděny, tak já se snad zblázním. Jdu na pokladnu, ať mi nezmačkám nějaký třeba zákazníky. No. Hlavně za sebou zavřete. Ano. Tak na sklo. Krev. Divné. Já nevím, co mám to říct. Proboha. Asi jsem měl fakt nějaké vidiny. Pokoj 12, to jsem se koukal. Na pokoj 9 se kouknu. Sakra. No, zatím luxusní lednice. Wow, hezký. Tak jo, jdu tomu chlápkovi zaplatit. Chci pokoj 9. Pane, chci pokoj 9. Co? Jo, platil, zase jsem počítal. No, pokoj 9. Ano. Já vám dám klíčky. Tady máte. Děkuju. Kolik to bude stát? 40 zlatých. Až tolik? Ano. No tak tady máte. Mnohokrát děkuji. Kdo si to dá do svý truhly? No, a běžte se vyspat. Už je 9. No, pane, já si jdu ještě kouknout na to, jak to vypadá videlně. Tak jo, tak běžte. Děkuji. Dobrý den. Dobrý. Jak si přejete? Co chcete? Co tady máte, pane? Máme tady jablko, sendvič, steak a polévku. Co byste ráčil? Tak ten sendvič s tou polévkou. Tak jo, já vám to připravím. Běžte si zatím sednout. Děkuju. No, tak třeba jsem. No, ale připadá mi milá. Zatím ten chlápek. Už se to nese, pane. Děkuji. Promiňte. Tady máte polévku a ten sendvič. Děkuji mnohokrát, měl jsem strašný hlad. Děkuji. Nemáte zač. No, dám si jablíčko.
Pane. Ano, co si ještě chcete? Ne, ale tyjo, vy děláte strašně dobré sendviče. Mnohokrát děkuji. A z čeho děláte tu polévku? No, z mochomůrek. Cože, pane? Děláte si ze mě prdel, víte, že mochomůrky jsou jedovaté? Ale pane, tyhle ty mochomůrky jsou chráněné. Slyšel jste už o chráněných mochomůrkách? Mochomůrky břízkové? Ne, neslyšel. No tak tyhle nejsou jedovaté, sedněte si a najeste se. Mě už to fakt štve. Všichni říkají, je. Ne, já se nebudu dohadovat. Běžte si sednout. S tím chlapem je, tím přes chvilku v poho. Neříkal jste něco? Jo, co? No, neříkal jste něco? No mě, nebo takhle? Ne, neříkal, pane. No, poho. No tak, pane, já se jdu vyspat. To už takhle, dítě 10. No, což je v 10? No tak to abych rychle. No, tady máte. No, děkuji. Mnohokrát děkuji.